Tak tohle je třešňová pecka, která má na výšku 11,8 mm. Je opatřená panty a petlicí, kterou teď otvírám, a uvnitř je vytvořená pomyslná zřícenina, a to z moduritu, která je samozřejmě ještě menší. A tohle to všechno je dílo pana Josefa Lišky z Ovčár na Kolínsku. A on je, nebojím se říct, mistr, miniaturista. A já se vás chci zeptat, pane Liško, jak vy vyrábíte ty panty, z čeho to je a jak dlouho něco takového může trvat? No, tak ty panty jsou vyrobeny z musazných oplechů. Je to ohnuté, že jo, provrtané, připravené vlastně na tu montáž, a ta výroba toho pantu jednoho trvá asi hodinu a půl, no ty dva panty tak něco přes 3 hodiny asi. Když vyrobíte tu třešňovou pecku, tak jak to uděláte, abyste ji rozpůlil a ono to neprasklo? No, to by dalo největší starosti, to jsem nemohl na to přijít, jak to jde. Zkoušel jsem to řezat všechno možný a nakonec jsem zjistil, že je potřeba tu pecku asi půl hodiny vařit. Po vyvaření jsem ji dal do mrazáku a pak se mi teprve nožem by podařilo rozpůlit. A to vaření způsobí co? Já jsem nejdřív zkoušel všechno možný a myslím si, že pecka normálně, když vám spadne na zem, nebo ta třešej, ta pecka musí být ve vlhku a ona vlastně to jadýrko, tu pecku rozpůjí. Naroste, že ho vyvíc a rozpůjí. Tak jsem asi něco takového zkoušel a říkal jsem si, tak napodobím teplo, jo? Tak jsem to dával na radiátor různě a to nepomohlo to, až mě pomohlo to vaření teprve. Jak je to dlouho, co byste začal s těmahle záležitostmi? Mám na mysli vlašské ořechy a v nich krásné motivy myslivecký, zvonička vlastně ručně vyrobená. No, bylo to asi tak před 3 rokama. Jo, tak jsem začínal tak nějak, neměl jsem co dělat v zimě, že jo, tak jsem udělal první kousek, to je vlastně ten leten. No, pak jsem udělal druhý, třetí, no a pak následovali i ty obyčejné oříšky jako ozdoby a stromečky. A to, co je uvnitř, tak buď je vyřezáno zřejmě z lipového dřeva. Ano, je to lipové dřevo a třeba na té zvoničce je třeba střížka udělená z 3 příšle. To jsme měli na zahrádce, tak jsme rozkáceli, já jsem si to usušil a třeba jsem si to udělal ty střížky. A ty barevné záležitosti jsou tedy z modulitu? Ty barevné jsou z modulitu, jsou barvený temperama přetíraný nitrolákem. Co to bylo za myšlenku nebo nápad, že zrovna, když jste teda neměl co dělat, jste přišel na to, že budete takhle plnit ty oříšky? No, nebo někde byla nějaká inspirace, že jste něco podobného viděl někde? Já jsem se, když jsem se díval na internet a viděl jsem tam různý takový nápady, oříšky, různě udělané do toho a říkal jsem si, no tak je to takový jednoduchý, já bych udělal něco takového, co se líbí mně. Jo, tak jsem začal dělat z modulitu, tady jsou výsledky, že jo? Jasně. K tomu, abyste mohli něco takového vytvořit, je potřeba spoustu nějakých udělátek, nářadí, škol. To se dá někde sehnat? No, takové ty běžné věci, jako jsou pilníky, jehlovy a tak dále, ty se dají sehnat. Jo, někdy těžko, ale většinou všechny věci, co jsou potřeba k tomu, ty ostatní jsem si musel udělat. Takže na miniatury je potřeba si vyrobit miniaturní nářadí. Můžeme některý jmenovat, co to všechno je? Tak třeba, já řeknu tohle, když jsem udělal si ty šroubky, které držejí ty panty, tak jsem potřeboval je zajistit a dát za ně matičky. Já bych ty matičky mohl
mohl utáhnout, tak jsem si musel udělat na to klíče. Jo, to jsou takovýhle klíče, že jo? Různý. Nebo i šroubováčky malý, zase na ty šroubky, že jo? To se neprodává, takovýhle věci malý. Tak nemáte, to jsem si musel udělat. Nemáte v rodině trošku ten základ, protože váš tatínek byl puškař? Byl puškař, ano, a učil mě to taky soukromě, ještě než jsem se šel učit vlastně. A... Co on vás to vlastně naučil? Ano. A co on vás to naučil, co se týče toho puškařství, teď myslím? No, tak hlavně materiály, protože my jsme používali na puškařinu, třeba se používal speciální materiál, TH6 Extra, perová ocel to byla, starý značení. No a z toho vlastně já, co ty zbytky jsem měl, tak z toho jsem vlastně to náhledy si udělal. Aby to bylo kvalitní, aby to nebylo jenom tak z plechu nějakého obyčejného. A teď zpátky k těm peckám. Můžu se zeptat, kolik je vám let? No, mě je 78. A vy tady máte jednu tu pecku, která je asi, jestli dobře počítám, 63 let stará. Bylo mi asi 15 roků, to je ten košíček vlastně. Tam jsem kdysi udělal, že jo, a pak jsem dlouho nic nedělal. Až teď tomu stáří, když už tak člověk má klid takový, tak jsem si začal hrát s tím letím. No tak jo, tak to je skvělý. Já pro vás něco mám. Tohle je oficiální certifikát o zápisu do České knihy rekordů i s vašima, s vaší peckou, protože, abych to řekl tak jako populárně, to, co vy děláte, to je opravdu pecka.